číslo 06, Lužní les. My říční orlové milujeme vodní toky a lužní lesy. Tady má jednou vzniknout malý ráj v lužním lese určený nám zvířatům, ale také rostlinám, například bledul jarní. Je opravdu skvělé, že se zde může příroda okolo potoka Danglesbachu rozvíjet volně a bez zásahu člověka. Můj téměř jmenovec Vidra Říční si to už myslí také. Není ji sice lehké objevit, protože vychází ven hlavně v noci a za soumraku. Ale dračí jezero u potoků Danglesbach a Champ se už stalo jejím domovem. Stejně jako já má nejraději ryby a proto se na ní mnozí rybáři a rybníkáři dívají poněkud podezíravě. Tady v okolí dračího jezera ji ale strpí. Líbí se tu i mému kamarádu Bobrovi. I on si tady začal stavět své bobří hrady a cítí se tu jako doma. Bobří stopy budete okolo dračího jezera objevovat neustále. Hlavně větší a menší stromy poražené bobřími zuby jsou nepřehlédnutelným znamením toho, že se tady vyskytuje. Pro mne jsou vidra a bobr velmi zajímaví sousedé, o které bych už nechtěl přijít. Pokud si chcete užít úžasný rozhled po jezeře, můžete otud vyběhnout vzhůru k rozhledně. Na té samé cestě zpátky pak pokračujte k zastávce číslo 7.